hájí 13. ročník Euroher Doxy 2016, ale přesto poprosím vás o nějakou krátkou zdravici, ale ještě nezahajujte. Ještě když zahájíte, tak totiž ukážeme, o co se soutěží, o jaká trofej to bude. Takže a pak mám jako od startu, tak jak na závodech, 3, 2, 1, já to jinak neumím. Já moc děkuji za pozvání, když jsem ho obdržel, nešlo odmítnout, protože Doxy mám hrozně rád. A jsem hrozně rád, že tady mám tak obrovský fanklub, protože v Praze mě takhle vůbec nikdo nevítal. Josef dostal mě jediným tuzemským sportovcem, který se z her v brazilském Rio de Janeiro vrátil se dvěma medailemi. S vypětím všech sil v závodě single kajnoistů na 1000 metrů dojel pro stříbro, pak sparťáky ze 4 kajaků dokázali obhájit bronzové medaile z her v Londýně a byl také vlajkonošem české výpravy při zakončení her v Riu. A my teď tady pro vás, diváky, máme jedinečnou možnost, abyste 3 z vás položili Josefu Dostálovi otázku. Takže, kdo se hlásí? Andrejko, kde tě mám? Tady! Tam. Andrejka je tam s mikrofonem, tak uprostřed. Tady se hlásí někdo vepředu. Kdo se chce Josefa Dostála na něco zeptat, ať sleduje moje desky, pojď tady ke mně, pojď. Já nechci odbourat reproduktory, pojď tady ke mně. Davide, běž, André, tak. Co by tě zajímalo? Největší vzor Josefa Dostála. Já jsem s kanoistikou nezačínal jako prvním sportem, dělal jsem hokej. A jako pro každého malého hokejistu byl pro mě můj největší vzor Jarda Jágr. A tím, že jsem změnil sport, tak se hodně změnilo, ale můj největší vzor ne. Protože Jarda je borec. Ano. Úspěšný, pohledný a ještě pokorný. Druhý dotaz. Pojďte ke mně, tady otočte se dozadu a vyhlížejte tady desky. Tady. Pojď v klobouku ke mně, jo? Ať nezrušíme reprobedny, tak to je dívka. Od kolika jsi začal s kanoistikou? Protože můj taťka byl trenér, tak poprvé jsem na kajak vlezl, když mi byly 3 roky, ale začal jsem pořádně trénovat až v 10-11 letech. Takže ty mnozí malí, kteří tady jsou, ještě mají dost času. Kdo se chce ještě zeptat? Poslední otázka. Tak, kolik ti je? 8 let. Tak, 8letý, nadějný, mladý chlapec. Co tě zajímá od Josefa Dostála? Jak se potom cítí po takovýhle výhře? Tak já musím přiznat, že někteří novináři na tady tu otázku studují několik let na vysoké škole. Takže v 8 letech je to velice dobrá otázka. A jak se cítím, no, když se ten závod podaří dobře, což se v Riu povedlo, tak jsou to obrovské emoce a obrovská euforie, která člověku proběhne hlavou. No a když se závod nepovede, tak chci se všem seknout, takže stejně si myslím, že nejdůležitější je sport si užívat a bavit se s ním. A jestli pak jsou ty medaile nebo nejsou, tak to už je pak celkem jedno. To jsou tak krásné odpovědi. Jardo, Andrejko, já mám udělat tady na přání jednu výjimku. Ano, já se musím zeptat, jestli můžu s tím mikrofonem dopředu. Takhle kousek tady. Petře, pojď, ukazuje, pojď. Tak úplně poslední dotaz, kolik je ti let? Mě je 9 a chtěl jsem se jenom zeptat, jak je to vůbec těžký vyhrát. Levo zadní. Tak je pravda, že vyhrát je někdy hodně těžký. Já jsem na to za to bohužel nedosáhl, takže v mých silách to nebylo. Ještě mladý, Josefu Dostálovi je pouhých 23 let, takže může závodit ještě hodně dlouho. Já vím, že nás tlačí čas, ale Josefe, měl jste možnost někdy přeplavat nebo přepádlovat Máchovo jezero, tady mi napovídají, tady v Doxe.
tolik, ale bez... dvakrát tolik, jak ty. Tu možnost jsem ještě neměl, ale věřím, že buď to tady úřad, nebo někteří nadšenci by mohli, teda když jsme tady tak obrovský fanklub, udělat v doxech kanonistický oddíl. To bych za to hrozně rád. A hrozně rád bych si zde trénovat. To je výzva. Já myslím, že to je výzva i pro Jardu Nováka na další disciplínu do roku 2017. Jardo, co by na to? Já to jenom doplním, protože já se nebudu rovnat s Pepou Dostálem. Takový sportovec nejsem a nikdy jsem nebyl, ale máme trošku k sobě blízko, protože jsem na vodě taky jezdil. A před olympiádou v Pekingu byl náš nejlepší skipař Venca Chalupa a v té době měli spočítáno, že když v Račicích fouká blbě, tak na Mácháči je to správně. Jo, tak, jo. Takže jeho trenér Zdenek Pecka, s kterým já jsem byl vrstevník, tak mě žádal o to, aby ten Venca Chalupa, když blbě fouká v Račicích, mohl jezdit na Mácháči a trénovat na Mácháči. Víte, na čem to skončilo? Na ochranářích přírody. Ochranáři přírody chtěli vědět dopředu přesný datum a přesnou hodinu těch tréninků. Já jsem říkal, to přece nikdo neví, protože když fouká v Račicích takhle, na Mácháči fouká takhle, ale v úterý nikdo neví, že to ve středu bude zrovna tak nebo ve čtvrtek, že jo? No tak to ne, tak to nepovolíme. Takže ono, některé věci jsou neprůstřelné. Já jsem o tom vestařským oddíle, ne teda kanoistickým, my jsme byli jako trošku konkurenti, my jsme jim říkali Cákalové, oni nám říkali Coubalové, no, tak my jsme byli trošku konkurence, ale zároveň jsme společně chodili hrát fotbalky, ne s Pepou, to je trošku jiná generace samozřejmě, ale vždycky jsme na té vodě drželi spolu. Nicméně já se zeptám taky, jestli můžu, Pepo. Prosím tě, je to těžký to ustát teďko? Tak je pravda, že my na radnici jsme s chvilkou měli už trošku delší prostor, nějaký 20 minut. Tak já si to neskutečně užívám, zatím hodně lidí mě varovalo, že se nechalo zničit mediální pozorností. Já jsem hrozně rád, když můžu lidem rozdávat radost, takže já si to jenom zatím užívám. Tohle byla hrozně dobrá odpověď a já jsem vlastně se chtěl zeptat ještě na něco a na to jsem se měl zeptat dřív, protože tohle by byla dobrá otázka na závěr a ty jsi na to skvěle odpověděl. Já se zeptám spíš k tomu závodu, když jsi jel ten single, jako stříbrná medaile. Ty jezdíš trošku jinak než ostatní, že jo? Je to daný tvojima proporcema, protože ten tvůj start nemůže být úplně bleskový, protože než tuhle tu hmotu rozhejbeš, tak to chvilenku trvá, ale zase pak, když to dáš do pohybu, tak to jede a je to super, ale jako seděl jsem u televize, říčel jsem nadšeně, jo? To za to se nestydím, to fakt jako je pravda, jo? Ale jaký je to tvůj pocit, když to tam začal ten Španěl strkat? Ty jsi ho viděl tuto je, jako a je to možná blbá otázka, ale já jsem v tu chvíli věřil ve zlato. A teď ten Španěl tam se zarušel, co si cítil, co tam bylo? Tak je pravda, že já když jsem projížděl do poslední dvoustovky, kdy mi zbývalo už jen pár metrů do cíle, já jsem obrovský zatím před očima, už jsem nevnímal nic jiného, než to, jak všechno neskutečně bolí. A teď jenom jsem se ohlídnul, viděl jsem Španěla, kdy rychle přede mě, tak jaký ten pocit, jaký jsem měl, to byla obrovská bezmoc, když jsem viděl, jak Španěl mi bere to moje vysněné olympijské zlato, takže do Tokia mám ještě co dělat, abych se zlepšil a žádného Španěláka před sebe nepustil. Děkuju, to je zase dobrá odpověď. Já jsem se chtěl ještě zeptat na další. Jako Tokio považuji za samozřejmost. Hledíš dál ještě, budou dvě olympiády ještě. Táta říkal, že jo, ale abych se k tomu vrátil, a když jsem blížil z Ria, což byla moje druhá olympiáda, tak jsem si tak jako říkal, ty vado, to už mám za sebou dvě, a že by mě čekaly už jenom dvě, takže jako nechci dělat žádný planý sliby nebo nic, prostě tady vyřkávat dopředu, a když bude dobrý zdraví, bude mě to bavit, tak bych rád ještě tři, možná čtyři. Yeah! Já
vím, že nemáme čas, ale toho nejde prostě nevyužít, protože já jsem nadšená z toho, kolik je tady malých fanoušků a fandů a vím, že to jsou všechny z nějakých klubů sportovních a podobně, nebo aspoň většina ty dotazy, ty byly úplně jako profesionální a perfektní. Tak jenom já bych chtěla zdůraznit, že opravdu Pepovi je pouhých 23 let na svý první olympiádě. 23 říkám správně, na svý první olympiádě byl v 19 letech, takže kluci a holky, opravdu nevzdávejte se, když budou nějaký neúspěchy, i Pepa jich určitě spousta měl, ale ten sport je opravdu velká dřina. Sleduju, jak musí trénovat ty poslední roky a nemá vůbec soukromý život a dře, ale stojí to za to. Takže nepodléhejte neúspěchům, makejte, sportujte a já věřím, že i z vás můžou být, každý z vás může být jednou na olympiádě a třeba na té třetí, čtvrtý olympiádě se potkáte s Pepou, protože ten jich má v plánu určitě hodně. Takže pak makejte na to. A velký poděkování. Velký poděkování Pepovi, že si ve svém čase našel prostor a přijel se mezi nás. Já mám takový malý nápad. Máme asi 3 minuty do chvíle, než tady začnou si trénovat bruslaři na dnešních inlinech. No možná ještě mít. Ještě musí zahájit. Já vím, ale to stihne. Dobře. To takhle jedno velké selfie z Dokského náměstí, co? Pepo, můžu vás poprosit, jestli se chopíte. Máte nejdelší ruku. iPhoneu. My se vám neslušně otočíme zády. A zkuste tam pojďte zabrat. Pojďte. Počkejte, co to bude. Pojďte. A vy tam musíte být, Pepo. Pepo, ještě vás. Ale má tam být vidět Pepa, že jo? Pepo, dejte se tam. A kde? Nadál to nevidíš. Vidím. A je to tam. Pepa tam měl rameno. Tak a než dám mikrofon pro poslední slova pro zahájení Euroher Pepovi, tak ještě pozvu na pódium Vladimíra Žílu z firmy Astera, aby nám ukázal trofej, o kterou se letos bude soutěžit. Než sem dojde, tak to selfie bude na facebookovém profilu Andrea Němcová, jo? Kdo bude chtít vidět, uvidíte. Dobrý večer, milí sportovní přátelé, takže už jenom vteřiny. Ukážu to, co jsme vytvořili exkluzivně pro Eurohry Doxy. Jako každý rok říkám, nemůžete si to nikdo nikde koupit, musíte si to odvést jako vítězové Euroher. My jsme tu křišťálovou trofej letos udělali o trošičku, o pár centimetrů větší, aby líp pasovala tady k panu Olympionikovi. Takže já ji vytáhnu. Děkuju, krása. Takže vrátíme to, výborně, jde to spinkat. Tak, Pepo, poprosím vás, abyste zahájil náš letošní eurohrový ročník. Prosím. Já bych rád podotkl, že rok 2016 není jenom rokem olympiády, ale i další velký sportovní akce. A myslím si, že Eurohry jsou jedna z nich. Takže v tomto olympijském roce 2016 zahajují 13. ročník Euroher.